Dámy a pánové, ale vítejte tady a vítejte u japonské ochutnávky. Tady podíváme, já to tady ukážu. Různý pití, kokýsky, sušenky a polívku. Takovou malinkatou spíš na pití, ochutnávku. Hele, takže si dáme tady ty. Nevím, co to je, koaly. Ty koaly. Si dáme první. What the hell? Hustý. Mám koalu astronauta. Já se podíval na to. Taky malinkatých slípášci. Obyčejná sušenka s čokoládou. Tak si dáme tady kokýsky. To je taky obal. Uvidíme, jak bude vypadat tady to. Hopla. Hele, to je úplně to samé. Koukejte, to je úplně to samé. Jenom mléčná náplň. To bude to samé, akorát jenom čokoládová náplň. Asi. Jo. Je to úplně to samé. Ale smrdí to. Tak máme tady těch 5. Jak vidíte. Růžový, zelený, žlutý, fialový a modrý. Ale začneme fialovým. Uvidíme, jak bude vypadat, jak bude chutnat. Je to lehce do růžova. Růžovo-fialová. Hele, tohle je dobrý. Tohle doporučuji, tady tu fialovou. Ta je dobrá. Tak si dáme růžovou. Počkej, jestli tady píšou. To tady nepíšou. Malinko. To je, ta růžová je hnus. Japan styl. Pam pam pam. Co to je moči, ne? Prostě klasika. Smrdí to. Ale je to dobrý. Ale fakt to není to nejlepší, co jsem jedl. Zapijeme to modrou sodou. To fakt je moje. To je prostě čistě jemně perlivá voda. Ale dáme si první čokoládu. Obyčejná tyčinka. Ale je to dobrý, chutnáme to. Teď tady to je kokonat. Ukáž. To tak voní, hej. To je tak nádherná vůně. To je úžasné. Ja. Tak to je hnus. To je strašně hnusný. Tady si vzpomínám, jsem si dělal vodu. A chutná to jako Sprite. Tak tady ta žlutá je jako Sprite. Hele, mám nápad. Udělám si tuhle, dám si do soutěže za 2000 odběrů. Takže dajte like a odběr a bude to pak v soutěži. Ty 2. Já fakt mám zapomněl, máme tady ty ještě, tady ty
To jsou s tou kuličkou. Máme tady ještě tady těma kuličkama. Nůž dneska. Tohle z toho. Vylomit. Aha. Takže to se musí... Z toho víčka to musím vylomit. A... Do prdele. Modrá, hej, krásná modrá voda. To je tak sladký. Hej, to je hodně sladký. A tady to nevypěnila, hej. Tak tady ta jahoda mi moc nechutná. Jdeme na ten rámen. Chci to tady takhle omluvit, ale ochutnávka rámenu bohužel nebude, protože jsem si toho všiml až teď, když jsem si to zalil. A dal jsem si tam oba dva pytlíky. Si tam houby. A Tomče ale vždycky na houby, takže já to riskovat nebudu. Omlouvám se všem. Ale mějte se krásně, dávejte like, odběr a víte jak. Uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau čau.